na tomhle nás nějaký čeká. Je pátek 8. prosince a my vyrážíme do Beskyd. Jo! Viď? Těšíš se? Jo? Já taky. Stelí. Jedem daleko, vy. Jak to zvládnem? Tak, utíkej. Světýlka. Jo, tak, dovnitř. Tam je sněhulák, vy? Tak jdem dovnitř. Tady se si budem zouvat botičky, jo. Máme se zouvat? Jo, děkuji. Vítá vás Baby House. Tak, drž se. Paráda. Jo? Tak hezky, pozdrav. Jak řekneš? Dobrý den. Ahoj, my vás zdravíme z Baby Houseu, jsme v Dolní Lomný, v Beskydech a teď vás tady trošku provedu po apartmánu. Tady mají hraček, viď? Teda to je krásný domeček. Ten se bude líbit stanice. To je fakt šestka? Ty jsi šikovnej. A poznáš i jiný číslička a písmenka? Jo. Máme klíče? Ovo. Koukej, co tam je. Koukej, co tam je. Ne, ne. Koukej. Už se to vaří.
O, pánové, tak to vám závidíme. Tak sup. No jasně, jsem ti měla vzít rukávky dát vy. Stačí? Jo. Opatrně, táta bude k tobě, jo? Tak se chyť u kraje. Je to dobrý. Čau. To jsou bubliny, co? A nemačkej tam nic. Je to teploučký. Marcel! Marcel, šudlo!